Při sedavé práci většina z nás zaujímá polohu povislého sedu, kdy trup je ochablý, hlava v předsunu, záda vyhrbená, spadlá ramena a hrudník propadlý. V této poloze dochází k přepětí vazů a přetěžování kloubů, čím vzniká bolest v oblasti páteře a zad, která se může stát postupně chronickou. Abychom předešli vzniku obtíží způsobených dlouhodobým nesprávným sezením, je nutné sedět správně a v pravidelných intervalech sezení přerušovat. Nyní si ukážeme, jak lépe sedět. Pro pohodlný a správný sed sedíme symetricky na obou sedacích hrbolech, pánev je mírně sklopená vpřed, opora ocelá chodidla, kolena máme níže než kyčle, hlava je nad tělem, hrudník je otevřený, ramena široká a dech volně plyne. Pracovní místo by mělo být individuálně ergonomicky nastaveno. Židle by optimálně měla být anatomická a poskytovat oporu pro bederní lordózu. Pokud není k dispozici ergonomická židle, je možné využít některé z kompenzačních pomůcek ke korekci sedu, například bederní role, sedací klíny, podnožky nebo overball. Výšku židle zvolte tak, aby ramena byla uvolněná a lokty pohodlně opřené o desku stolu. Při práci s myší je vhodné používat ergonomickou podložku pod zápěstí či využít novější vertikální myš. Monitor nastavte do výše očí, aby hlava nebyla v předklonu či záklonu.